Ahoj kamarádi, dobrý den. Máme zde již druhé video ze série o pěšcových strukturách a v tomto videu se zaměříme na pozici nebo strukturu, kterou vidíme na šachovnici. Tato struktura velmi často vzniká z dámského gambitu, respektive teda hlavně z přijatého dámského gambitu a jedná se o pěšcový řetězec, hlavně tedy posun pěšce na F3 a E4. Jak je asi zřejmé, tak tento pěšcový řetězec je velmi efektivní uči fiančtovému střelci, který často stojí na B7 a vlastně z něho udělá totálně špatnou figuru a vymaže ho ze hry. Ono vlastně tahle logika vytvoření tohoto pěšcového řetězce vůči fiančitovému střelci, tak se dá využít i více zahání. Proto třeba je například oblíbený londýnský systém, kdy se zase staví na druhé straně s použitím posunu na C3 a D4, jo, a střelec by byl na G7 například. Takže využití tohoto konceptu vůči fiatčetovaným střelcům je dobré znát, je dobré to využívat a teď se podíváme na některé příklady, protože samozřejmě pozice bez figur, takhle jak vám ji ukazuju, tak vypadá zcela symetricky, ale figury v těchto pozicích hrají nezastupitelnou roli a sami uvidíte, jak dokážou tito pěšci toho daného střelce vymazat a bílý v těchto pozicích je prostě lepší. Jdeme na to. První pozice, na kterou se podíváme, je dámský gambit, respektive přijatý dámský gambit. Jak jsem říkal, tak je to zahájení, ze kterého dost často tato pěšcová struktura vzniká, nebo li spíše je lepší říct že ne, nevzniká úplně sama od sebe, ale hráč musí tuto ideu znát a aktivně případně vytvořit to si ukážeme. Takže projedeme trošku teorie. Já to udělám trošku rychleji. A tady po A6 tak má černý několik možností a my se jako na první tah podíváme na D bere C5. Hra by mohla pokračovat takto. A všimněte si, že černý přestává mít dobrou pozici, ztratil už černopolného střelce a po pár dalších razích přichází ten silný plán s F3 a E4. Jak jsem řekl, černý má tedy velmi špatnou pozici, ztratil černopolného střelce, to znamená, že bílý černopolný střelec bude dominovat černým polím, zároveň bylo polného střelce Černého dal do vězení. Úplně ho vyřadil ze hry a zároveň je zde například na F6, tak má zapovězeno políčko na D5, políčko na G4 a všimněte si, jak pěšec na E4 je v podstatě silný, jak omezuje figurky soupeře a například, kdyby se vyměnili další figury, tak král má krásnou přístupovou cestu do pozice, na kterýkoliv ty koncovky, která by mohla vzniknout. Takže, důležité ale vědět, že tento typ pozice vzniká z této pozice v podstatě, kdy pěšci na královských křídlech, obou stran jsou v podstatě symetrickí, střelec bývá na D5 a v této pozici samozřejmě bílý může hrát cokoliv jiného, ale je důležité, aby ho napadly ty tahy, když bude tedy tuto strukturu znát, protože samozřejmě tahy F3 a E4 jsou velmi silné v této pozici. Velmi silné a bílí tady stojí rozhodně lépe. A jak jsem říkal na začátku, tato struktura nevzniká náhodně, ale hráč musí znát ten motiv a musí ho mět využít a potom získá tak krásnou pozici, jako je na šachovnici. Pojďme se vrátit. Tak jsme se vrátili do pozice, kdy předtím došlo k braní pěchce z D na C5. Ale my se teď podíváme na tah, což je jezdec C3. Pokračujem. Hra by mohla probíhat takto. Bílý přivedl svého jezdce přes D2 na B3. A po jezdec C6 přichází náš známý manévr F3 a E4. A samozřejmě ještě mi napadlo, že někdo z vás by mohl namítat to, že vlastně král na G1 je slabý po této diagonále, což ale v této pozici moc neplatí. Samozřejmě přijde střelec na E3, ten tam je nezbytný, a v této pozici by kontroluje v podstatě veškerá pole, ze kterých by mohl černý krále ohrozit. To znamená, černý nemůže například na C5, nemůže ani na D5, nemůže na A5. Tento jezdec je velmi omezen, zase nemůže na d5, nemůže dokonce ani na d7, nemůže na g4. A bílý tady v podstatě má převahu, rozhodně stojí lépe. A plánem pro bílého v určitou chvíli je například rozběhnutí svého a pěchce, trošku narušit pěchce na dámském křídle černého. A bílý prostě stojí líp. Teď si ukážeme jednu hru, která se stala a to mezi velmistrem Magnusem Carlsenem, bývalým mistrem světa a velmistrem Hikarem Nakamurou. Určitě všichni známe. Takže partie proběhla v roce 2020. Zahájení trošku přeskočíme, aby jsme se dostali do té pozice, o které chci mluvit. Je to dámský gambit. Tak jdem. Zde oba hráči pořád hráli teorii. A zde Magnus Carlsen šel do takové obětní varianty, nebo jak to říci. Samozřejmě pozice je pořád i po to je obětí, kterou on provede v podstatě rovná. A můžeme říct, že to je i teorie, protože se to hrálo xkrát v minulosti podle databáze, kdy Magnus tedy obětoval střelce na E6, a vlastně za dvě figury získal dva pěšce a věšku. Jak jsem řekl, pozice je v podstatě rovná, dokonce mírně stroj preferuje bílého. Zde přišlo jezdec E4 a někteří z vás si možná myslí, že tento jezdec vysí, ale nevisí, protože kdyby černý dobral, tak zde přijde dáma D5 a po krále může vzít bílý věšku nebo dokonce toho koně to si může vybrat, takže ten se vzít nedá. A hra tedy pokračovala takto. A v této pozici zahrál na Nakamura d5 a teď se pojďte podívat, co hrozí. Takže černý hrozí matem na g2, dále napadá dámu, dále hrozí se brát pěšce na a2. Takže v podstatě nejdůležitější varianta by byla vyměnit například dámy. Následně zahrát A3, dá těžku do středu a hrát takovou normální remízovou hru. Ale tady se ukázalo to mistrovství Magnuse, protože on v podstatě obětoval pěchce a zahrál právě to naše F3. A za obět pěchce prosadil E4. A v této pozici možná vypadá, že obětoval ještě pěchce na B2, ale ten si myslím, že je nesebratelný. Já jsem si to úplně jistý, myslím si, že není sebratelný, protože zde hrozí následně například něco ve smyslu E5 a věžce 7. Mimochodem, ta věžce 7 je velká hrozba v této pozici. A všimněte si tedy, že i takový hráč, jak je Magnus Carlsen, tak využil tuto pěšcovou strukturu, aby získal výhodu ve hře, tuto hru nakonec vyhrál, protože si byl vědom toho, že. Z nejlepší figurky černého, což byl ten bělopolný střelec na ty krásné diagonále, tak v podstatě udělal figurku je horší. Tak, to by bylo pro toto video všechno. Já chci jenom říci, já se nesnažím tyto struktury rozebrat úplně do puntíku. Samozřejmě, vůbec to tak není. Toto video je zejména určeno začátečníkům, jako je to předchozí nebo jako jsou všechny videa na tomto kanále. Takže já je chci jenom pouze jemně představit aby i začátečníci si mohli být vědomi toho, že nějaké struktury existují, že jsou při nich nějaké plány a třeba, když budou mít nějakou podobnou pozici, tak je to napadné, napadné využít svou strukturu a stanou se výrazně lepšími hráči. Protože pokud si ten vzorec někdo uvědomí, který například tu pozici neznal a teď si uvědomil, že jo, tady je tenhle ten plán, tak najednou třeba bude vidět, kam postavit lépe figury, nebude úplně tápat v těch pozicích. Tak, v tomto videu nebude závěrečná úloha, já se omlouvám, ale uděláme to trošku jinak. Na ní se můžete těšit zase až příště. A já vám moc děkuju ještě jednou za sledování. Jestli chcete, dejte mi like, odběr, napište mi komentář, já budu moc rád. A zase příště. Naschledanou.